Tak v Hranicích na Moravě přišli s tím, že by se tam mohlo zastupitelé být v akciové společnosti. Bavíme se teďka o tom LDN areálu, kdy zastupitelé obecní by byli v dozorčí radě té akciové společnosti na ty LDN areály. Tam si myslím, že je to zajímavý, ona by ta společnost samozřejmě mohla patřit těm, kdo by si koupili akcie, samozřejmě byla by tam ta zeleň, ale v podstatě já jsem objevený časopis Forbes, tady samozřejmě lepší místo pro život, jo, a máme tady samozřejmě spoustu informací, to asi znáte, jak tohle všechno může fungovat. A teď jde o to, že by ty, řekněme, lidi z toho časopisu Forbes mohli dostat nabídku na to mít akcie právě na tu akciovou společnost. No dobře, no, tak by měli akcie, ale teďka se k tomu můžeme, tady samozřejmě ještě máme, jo, to naučíme vás mít svůj svěřenecký fond za 90 korun a podobně, ale jde teďka o to, že ty obecní zastupitelé by mohli mít funkce placené v té dozorčí radě, té akciové společnosti, která by se samozřejmě starala o ty akcionáře, že jo, a samozřejmě by brali své peníze a starala by se třeba o správu, taky by si, jako v Hranicích na Moravě, pan ředitel koupil služební auto a asistentka by si koupila služební auto, jo, to všechno je věc normální, do nákladu a podobně. No a od města, no samozřejmě ta LDN areál, jo, účtuje věci přes zdravotní pojišťovny, že jo, to znamená, tam se kódujou věci, tam jsou příjmy. No a ta příspěvková organizace, která by se k tomu mohla založit, ta příspěvková organizace je potom na běžný provoz těch sociálních pracovnic, jo, a to je zase z rozpočtu obce. Takže já si pořád myslím, že je to poměrně dobrý nápad, že v dozorčí radě té akciové společnosti na lékařský do LDN areál by byli akcionáři, že by tam byli ty obecní zastupitelé, protože ty obecní zastupitelé zase mají své priority, jo, a podporují a jsou řádně zvolení. A kdo jiný než řádně zvolený, jo, funkcionář by měl být v dozorčí radě, aby to prošlo určitým, řekněme, výběrovým řízením. Já myslím, že si rozumíme, jo, a budou tomu rozumět samozřejmě i ty akcionáři Forbesu, pokud by to byly, anebo by to mohly být samozřejmě i různý církve, databáze máme. Takže já si myslím, že to v Hranicích na Moravě je dobrý nápad.